Takže zdar Nejfake, tady je Jenkins a vítám vás u takové gratulovačky Nejfakeovi k jeho 52 000 odběratelům. Mohu se to dusím. Chtěl bych mu pogratulovat, protože už je pár let na YouTube a ještě nikdy se neodhalil, takže je to okolo něho spousta tajemství. Fakt se špatně mluví a taky je to prostě ohromný fenomén v tom, že je prostě tak tajemný a propaguje názor, že jméno ani tvář není důležitá, což má pravdu, je to tak dobré. A je takový originální, že prostě hodně lidí mu za to nadává. Hodně lidí ho za to nemá rádo, takže proto je Nejfake dobrý, dal jsem mu odběr teprve před nedávnem, ale jeho videa mě hodně uhranula, je fakt to dobrý člověk. A doufám, že se mu to podaří, protože celou tu dobu nás lidí tahá za nos a hodně lidí mu na to skáče. Takže já Nejfakeovi přeju, nech se mu to podaří a nech vydrží ve svých videách dál. Takže čau.